Ahoj Johnny, všimli jsme si, že ses před časem rozčiloval, jak dlouho holkám trvá, než se nalíčí. Zajímá tě, co zatím doopravdy stojí? Napadlo nás, co kdybys to doopravdy vyzkoušel? Teď je zrovna velkým hitem make-up contouring, pokud víš, jak správně na to. Zvládneš to i ty, to je jasný, protože oni vědí to, že jsem dobrý, to je jasný. A ještě tak holkám můžeš ukázat, že díky své jednoduchosti nemusí líčení trvat věčnost, říká. V zásilce najdeš make-up, se kterým se dá fantasticky konturovat. Abychom ti to ulehčili, na našem YouTube najdeš návod, jak správně konturing udělat. Tak už nikdy na holky nečekej a ukaž jim, jak se to dělá. Tým Maybelline New York. No a na základě toho všeho teda prosím přivítejte moji kámošku Terku, která zatím není slavná, ale jednou určitě bude. Ahoj všichni. Kdybych byl jakoby beauty vlogger, tak se říkám Johnny Maybelline a vypadalo by to nějak takhle. Ahoj všichni, takže v dnešním videu vám ukážu, jak udělám z Terky ještě... Já mám pro vás Affinitam Blender 09. To není blender, to je make-up. Lol. No nic, ale ještě jednou. To je make-up, mám Affinitam 09 make-up, protože nanesu první vrstvu vlastně tady na obličej, že jo? No, teď to jen tak lehce... Ale ne všechno. Ne, jenom tak jako lehce to pomatlám, jen tak to pohladím. Ty kráso. Co je? Mhm. Yes. Já si myslím, že takhle to bude úplně stačit. Jo, dokud nebude dneska. Ne, tak tolik času nemáme. Bez toho hm, to není ono. Zahmuč. Zahmuč. Víc. Jo, naši. OK. Počkej. Holila ses někdy nos? Měla bys. Tohle by měla být teda... Tohle by měla být teda první vrstva. Což znamená, že teď jsem ti sjednotil obličej. Šora, to zní hrozně jako... No nic, prostě a jednoduše, teď na tady nejsou vidět pupínky, beďary, mastní fleky a chloupky. To bolí matla, víš čím štětcem, jako by... To si nedala! Ale tohle to je stippling. Nanošeno. Udělej rybu. To nejde. My si počkáme. Máme času, ten... Yes! Normálně zhnědla. A za chvilku se přeneseme k nosu. Ale teď vemu blender. Beauty blender. A ten, který jsi měl správně používat na mokro, víš to? Ne. Ne. Já se nebudu. Na ten se těším celou dobu, protože to používá tady ve svých videích. A udělá, mám tady blender a teď to lehce vyblendíme. Takže. No, už to je, že to je. Jo, takže můžeš se narovnat. A... Dobrý, matika by ti šla. Jeden tady, jeden tmavej, kdybyste to někdo nepoznal, tak je jenom jeden. Je tmavší, to ano. To druhý. Make-up číslo dvě, tentokrát tmavý make-up. Lehce. Podívej se do kamery, podívej se na mě. Do kamery, na mě, do kamery, na mě, na mě. Ty se zasmála jak vlak. Já se ještě počkej, já se občasňuju, takže udělám takový... Já co dělám, já myslím, že to bylo velký smůl. Ne, to já... Já se směl občas, že udělám. Rybu. Teď ti ryba jde. Nech toho. Já se... Terezo, já tady pracuji. Jez bože, normálně seš pěkná. Že jo? I když počkej, možná jednu věc bych jako takhle udělal. Jeden z nás je šikovný, jeden z nás je nešikovný, jeden z nás je hezký, druhý z nás je tady a prostě to není tak složitý. Když jsem to zvládl já, mohl by to zvládnout úplně každý. A aby... Přesně z toho důvodu, že to zvládneš i ty. Že jo. Tak na základě toho bychom chtěli nominovat Goga Slusy a chtěli bychom vidět, jak na Slovensku, jestli máte internet a uvidíte tohle video. Jak to dokážete vy dva? A zajímalo by mě, jestli to zvládne dál líp než já, protože já jsem prostě šikovný, ať se říká, kdo chce, co chce. Pokud by vás něco zajímalo, tak se podívejte do popisku videa. Říkám to dobře? Říkáš to? Jo. Protože tam je recept, podle kterého jsem já tady namaloval a jak si můžete všimnout, zvládl jsem to já, takže to zvládnete i vy. Není to nic tak složitýho a příště, když řeknete za 5 minut sem dole, jenom se namaluju, tak za 5 a ne za 15. Fakt to nechápu. To by bylo vážně všechno, mějte se a vidíme se u dalšího videa.